Svoláváme všechny žáky, předláky, mazenky a celky na výroční sjezd veškerého Buranstva, který proběhne 15.2. v prostorách kulturního domu Toaster. Předseda JŽDD Martin Houda si i tento rok připravil bohatý hudební program zábavy pod názvem Be Fresh Be Redneck Marty Pishby Day Party. V tanci i poslechu bude hrát reprodukovaná hudba následujících místních potulních umělců a diskjokejů. Eric Sadler, Marty Fish, Subgate, Adlet, Pete Volk, Adam Cloud, Kifli, Ervis, PJ, Marvel, Gilda, Swing, Totátko, Mike Max, Snoopy, Sandy Fox, Sumi, Johnny Jonas. Termín konání tedy jest 15.2. v prostorách kulturního domu Toaster. Účast je povinná. Konec hlášení místního rozhlasu.